posledních měsících mě inspirovala věta, že osobní úspěch a štěstí nespočívá v otázce, co nás potopí, ale co nás dokáže udržet na hladině. A já mám dneska štěstí, že můžu mluvit s člověkem, který založil jeden z největších webů o osobním růstu, to znamená web First Class v České republice, se úspěšným spisovatelem, s úspěšným mentorem, můžu říct, koučem, Petrem Kasanovou. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Vy pořád píšete o věcech, že vlastně všude my dokážeme najít příležitost pro osobní růst i vlastně v tom, co se nám nedaří, jo? Když procházíme nějakou špatnou životní zkušeností. Jak třeba v rozchodu, jo? Když mě opouští milovaný člověk, můžu najít něco pozitivního? No, už ta otázka sama o sobě je takovou odpovědí. Jo? To, že vůbec ji dokážete položit, je krásná ukázka toho, kde asi je problém v lidech. Protože každý rozchod je trošku jako zašmodrchané klubíčko. Záleží na tom, v kterém místě konkrétně ho začnete rozmotávat, protože se může stát, že když to chytnete za špatný konec, tak vlastně to klubíčko zamotáte ještě víc a ten váš život se ještě víc zkomplikuje. A to vzít to za špatný konec znamená právě dívat se na to ze špatného pohledu, z negativního pohledu. Jo, já myslím, že jakoby, když to otočím, tak jak to brát z dobrého pohledu, to hodně souvisí s tím, když se člověk vrátí do minulosti nebo skoro k začátku svého života a uvědomí si, že vlastně my jsme byli rodiči i učiteli vedení od malička k tomu, abychom chybu brali za něco špatného, co nemáme dělat, o co se nemáme snažit a za co patří trest. A tahle idiotská teorie v podstatě vede k tomu, že lidé jsou úplně proti životu, proti lidství, protože člověk sám o sobě je chybující bytost, takže musí dělat chyby, chyby jsou nevyhnutelné a stejně tak ty chyby jsou základem vlastně osobního rozvoje. Chybami se člověk učí, jak se říká, takže ty chyby současně jsou prospěšné, nejenom nevyhnutelné, ale i prospěšné. Takže když si člověk tohleto uvědomí, tak samozřejmě i rozchod, který je forma neúspěchu svým způsobem, ano, tak nám poskytuje nějakou informaci. To je to, s čím bychom měli asi z rozchodu odcházet, s informací, co jsme udělali špatně nebo dobře třeba, co jsme podcenili nebo přecenili. A protože člověk v tu chvíli samozřejmě může do dalšího vztahu jít trošku moudřejší, zkušenější, poučenější, co už neopakovat, nebo v čem třeba pokračovat, nebo co mu vadilo, co už nechce znovu zažít. Takže samozřejmě to, že člověk přistupuje k věcem, k neúspěchům negativně, tak je trošku dáno výchovou a u toho rozchodu je to samozřejmě trošku ještě komplikováno tím, že jsou v tom emoce. Když já dneska si sednu do auta a svojí vlastní chybou rozbiju auto, tak je to jenom vlastně racionální věc, protože potřebuji jenom ty peníze na to, abych si druhý den třeba mohl koupit to samé auto, ten samý model, ten samý kus v podstatě z té továrny. U vztahu, u člověka je to něco jiného, protože ty emoce nám naznačují, že ten člověk je neopakovatelný. Je to unikát, je originální a my už, když se rozejdeme, tak samozřejmě už nikdy stejného člověka vlastně nepotkáme. Jo, vždycky to bude v něčem jiný člověk. Jo, ale k tomu taky lze přistoupit dvěma pohledy, jak tím negativním, Ježíšmarja, už nikdy nebude nic jako dřív, ale i tím pozitivním. Ano, to nevadí, že nic nebude jako dřív, protože to může být alespoň takové, jako to ještě nikdy nebylo. Jo, lepší než kdy předtím. Ano, rozešel jsem se, to je samozřejmě bolestivá věc, ale jsem poučený, mám novou zkušenost. Jo, můžu se směle vrhnout do dalšího vztahu, protože ten příští člověk nebude stejný. Ten vztah bude zase trošičku jiný a budeme řešit jiné věci, ale už vím, jak na to jít, jak s tím člověkem mluvit, jak mu naslouchat, jak po něm chtít, aby mě naslouchal a podobně. Takové ty obecné v podstatě rámce toho úspěšného vztahu. Tam to ale chce nějakou míru sebereflexe, aby člověk k tomu došel. Co člověk má dělat sám se sebou, aby dokázal vlastně pracovat s tím kontextem? Že protože chápu, v tu konkrétní chvíli mě to bolí a vidím tam jenom ten jasný konec. Existuje na to nějaká metoda, nějaká otázka, něco, jak se sebou můžu pracovat v tu chvíli, abych objevil ty další kontexty? Já myslím, že moudřejší než jakýkoliv člověk je příroda. To znamená ta naše přirozenost v okamžiku jakékoliv prohry nebo neúspěchu anebo rozchodu, jak vy říkáte, je v tom, že ten člověk je sám prostě. Jo, nedokáže v tu chvíli navázat jakýkoliv smysluplný dlouhodobý vztah okamžitě. Je prostě sám,
což je takové trošku bolestivé, že se uzavře do nějaké samoty, ale je to cesta k tomu, aby ten člověk jakoby zase nabil svůj celek. Já to jakoby, abych to vysvětlil na jednoduchém takovém matematickém příkladu. Když prostě dva lidé vstupují do vztahu, tak jsou obvykle jakoby, jsou to sebevědomí lidé a plnohodnotní, kteří prostě oba dva mají hodnotu, řekněme, jedna, spojí se do vztahu a v pozitivním vztahu nebo ve zdravém vztahu by nemělo dojít k tomu, že to je 1+1=2. Jo, mělo by dojít k tomu, že ty dva splynou v jedno, jo, v podstatě. Že to jsou lidé, kteří si tak vyhovují, anebo tak třeba i odporují, že se doplní. Jo, já když řeknu, že my bychom byli ve vztahu, tak vy máte nějaké přednosti a nedostatky a pokud bychom byli ideální vztah, tak ty vaše nedostatky já bych vykryl buď svými přednostmi, pak by to byl ideální vztah, anebo když bych ty přednosti neměl, tak bych vás podporoval v tom, abyste, když se vám něco nepodaří, tak abyste neklesal na duchu a tak dále. A to je prostě ideální vztah. Takže ti lidé jsou potom jako jedinci silnější. Jo? Je to takové, jakoby, proto říkám, že 1+1 vlastně rovná se 1, ale spíš ta rovnice by měla být 1+1 rovná se 2×1, aby to bylo matematicky správně. Prostě ten jedinec je 2× zocelený. Jo, vytvoří se jakoby ten pár, který tvoří jedno a v okamžiku rozchodu, když jsou takhle samozřejmě ty jedinci spojeni v jedno, tak dojde k roztržení na dvě poloviny. Proto ti lidé mají pocit, že jim něco chybí, ačkoliv jsou vlastně pořád stejnými osobnostmi, jako byli předtím, než začal ten vztah. Akorát už se necítí jako jedno, ale jenom polovina. A potřebují znovu dorůst. Jo? Potřebují to, na co zapomněli, že dávali třeba tu lásku jenom tomu druhému, nebo se ponižovali potom, tak potřebují znovu sami sebe najít. Jo? K tomu je slouží ta samota, kdy ten člověk začne znovu objevovat to, že mu se sebou samotným je dobře, říká se tomu, že je se sebou v dobré společnosti, a nachází to, co má rád. Jo? To z nás znovu přirozeně nachází. Já nevím, přátelé, svoje zájmy, prostě chodí do přírody nebo začne se věnovat znovu fotbalu nebo já nevím, atletice nebo něčemu a prostě znovu vlastně najde dobré emoce přirozeně a zase mu začne být ze sebou dobře. Zase doroste do té jedničky a dostane se do takové kritické fáze, kdy se říká, potřebuju vůbec vztah, jako mě se sebou samotným je dobře, nikdo mě neomezuje, nikdo mě nekritizuje, můžu jet kamkoliv chci s kamarádama a tak. No a pak zase najde někoho, kdo je taky taková jednička a prostě řekne si, hele, jako s ním je mi docela fajn, jo, nebo prostě když je mi špatně, jsem v nějakém emočním propadu, tak on mě podpoří, tak je to docela fajn být spolu, protože jsem jakoby, spolu jsme silnější, jo, takže prostě to je to hlavní, co ta hlavní metodika je prostě nebát se samoty, jo. Samota je strašně podceňovaná, tak jako vztah je strašně přeceňovaný. Spousta lidí si myslí, že když se nemají rádi nebo prostě se cítí špatně, tak vztah to za ně vyřeší, jo? Že prostě přijde partner a jako mávnutím proutku oni budou najednou šťastní. Jo? Nikdo nedokáže dát druhému to, co v tom člověku není. Jo? Jestliže ten člověk sám sebe nemá rád, třeba po rozchodu, jo? Kdy má pocit, že prostě nestojí za nic, že je bezcenej, tak prostě když přijde kdokoliv zvenčí, tak on tu cenu mu vlastně nedokáže dát. Ten člověk si sám musí uvědomit všechno v sobě, k tomu slouží ta samota. Ať tady není nikdo kolem, ať jsem tu jenom já, třeba v přírodě nebo na dovolený někde, a nebo mezi lidma, kteří mě mají rádi a já znovu jakoby najdu sám sebe. No, já chápu, že spousta lidí v dnešní době možná má problém tu samotu vyhledávat, protože ono je těžký být v samotě, že najednou vám vyskakují takové ty otázky, které před sebou schováváte a v té samotě si musíte vyřešit. Jo? Máte na tohle nějakou radu pro to, jako proč to podstoupit? Jo? Já si myslím, že to je hrozně těžký, že jako ustát si to, že teď budu sám, jo? Není jednoduchá záležitost, že to je právě možná, že to je cesta k tomu úspěchu, k tomu štěstí a vítězství. Jo? Ale to je dobře, že to není snadný. Jo, jakoby lidi vždycky mi říkají, Ježíšmarja, to, co nám doporučujete, je nesnadný. Jo, ale je to pro Boha, my jsme v posilovně, tenhle ten svět je posilovna. Jo? Jestliže chceme něčeho dosáhnout, jo, tak musíme mít překážky. Když přijete do posilovny, tak tam jsou činky na zemi. Jo? A tím, že je zvedáte, prostě všechny ty nesnáze, tak na sobě pracujete. A zesilujete, jste potom schopen si vzít ještě těžší činku zažít, jo. A prostě tohleto, to překonávání toho rozchodu, prostě to,
to, že najednou se musíte naučit žít sám se sebou, jak vy říkáte správně, prostě s otázkama, jo, co jsem třeba udělal špatně, jo, nejde to vrátit, já to člověka miluju, potřebuju ho, tohle to jednoho konkrétního člověka miluju, chci ho zpátky. Jo, to jsou takové ty otázky, to je všechno, protože jsou zjitřené emoce. Jo, člověk jako neuvažuje, říká se, že kdo se řídí emocemi, tak vlastně vypadá jako bez rozumu, stejně jako člověk, který se řídí jenom rozumem, vypadá jako kdyby neměl srdce. Jo. Takže to je bohužel ta situace, kdy ten člověk je, jakoby se chová nerozumně. Jo, on si prostě začne vyčítat věci. Já jsem třeba řešil případ, jako typicky, úplně typický případ, kdy holka otěhotnila s klukem a ten kluk odešel. A ona šla sama na porod a prostě byla sama nejenom na to dítě, ale na tyhle ty otázky, co udělala špatně, vyčítala si spoustu věcí a hlavně ten odchod toho partnera vyhodnocovala jako ztrátu. Jo, že odešel od ní někdo, koho milovala, tak to je přece ztráta. Já jsem říkal, to přece je naopak. Jako jo. Když vám odejde někdo, kdo prostě vás nemiloval nebo byl vás schopen opustit s tím dítětem, tak jako to přece není ztráta. Takových lidí vám přivedu tisíc, jako který odejdou v té nejtěžší chvíli. Jo, ale ztrátou naopak je, když přijdete od někoho, kdo vás miloval. To znamená, ztrátu utrpěl ten kluk a ne vy. Jo, a říkal jsem mi, není problém to, že ten člověk odešel. Protože on to rozhodl sám za sebe, prostě ona nemusela nic řešit. Problém bude, až se on bude chtít vrátit, až si uvědomí, že vlastně on ztratil, protože najít člověka, který vás miluje, to není tak úplně jednoduchý. Jo. Takže jakoby to spadnutí do samoty není zdaleka takový problém, jako skutečná osamělost. Osamělost je něco jiného než samota. Osamělost je, že se cítíte sám, ale vedle někoho jiného. A to je daleko horší, když jste ve vztahu, kdy se snažíte budovat vztah a jste na to sám a ten druhý na vás kašle a nejste schopen s ním komunikovat, on je bloknutý, vy ho milujete, dáváte mu všechno a on vám nevrací nic. To je mnohem horší, než když jste potom sám už a máte velkou šanci najít si někoho jiného, protože máte vedle sebe volno. Už je to jenom ten jeden krůček, dát se dohromady, stát se plnohodnotným partnerem do budoucna a prostě někoho si najít. To už je krok dopředu. No. A vy jste teď načal vlastně takový jako hezký fuzka, hezký případ, hezký pro to naše povídání, že vlastně můžu být s někým, koho miluju, ale vlastně ten vztah mě ubližuje. Ale zároveň ten cit mě nutí v tom vztahu zůstat i za těchto těch okolností. Co s tím? Já nevěřím na to, že prostě jsou úplně ryze, zlí, nešťastní lidi prostě ve vztazích. Jo, spíš si myslím, že jsou to sloni v porcelánu, jo, kteří nejsou schopní spolu komunikovat, že je tam nějak zablokovaná komunikace a nejsou schopni se odpojit, ačkoliv třeba by jim to udělalo líp. Jo, takže tam je třeba prostě si spolu sednout. Jako 90% problémů ve vztazích je způsobeno nekomunikací, neschopností se s tím člověkem domluvit. Tohle mi vadí, tak to nedělej, prostě mě to bolí. Prostě jestliže mě chceš ubližovat, tak já půjdu pryč, protože nemám rád, když mě něco ubližuje. A je dobře tohle to zmiňovat? Jo, no, já si dokážu představit, že to je pro lidi, kteří vlastně dokážou mluvit i o nehezkých věcech, že to je vlastně jako správně se dokážou vzájemně posouvat, aby si vyhověli, ale zároveň to může dost podkopávat nohy nějakému čerstvému vztahu. Co je vlastně správně v tomhle? To je zase je to otázka do šířky, záleží na konkrétním případu. Jo. Ale jakoby je potřeba si uvědomit, že lidi jsou různý. Jo? Prostě každý člověk je jiný, máme prostě jinou výchovu, jiné představy, jiné hodnoty, jiné zkušenosti, jiné prahy bolesti. Jo? Takže prostě ti lidé už jak jsou vychováváni prostě v dětství, tak někdo může zažívat to, že tatínek mlátí maminku a je to normální pro něj, protože on to takhle zažil, pro maminku to bylo normální, pro tatínka to bylo normální. A někdo zase byl v nějakém láskyplném vztahu, takže si tohle to neumí představit. A je potřeba, aby ty lidi vlastně tyhle ty vlastně pandořiny skřínky, co mají v sobě, tak aby si byli schopni říct, jo, prostě já jsem tě tady bouch, protože prostě pro mě je to normální. A v tu chvíli ti lidé se musí spolu sednout a říct, hele, já mám takhle nastavené své mantinely, takovéhle jsou moje prahy bolesti, tohle to mi vadí, tohle to mi už nevadí, takže tady je někde nějaká mez, si ochoten to akceptovat nebo si ochotná to akceptovat a prostě uvědomit si, že prostě my nejsme stejní, jo, jakoby. Takže
Takže ti lidé musí si vykomunikovat, kde jsou jejich hranice, co jim vadí, jo? Co prostě nechtí, aby ten druhý dělal. Je spousta lidí, kteří právě nekomunikují a potom se diví, že ten druhý třeba opravdu jakoby se chová, já nevím, flirtu, problém dnešní doby, jo? Lidé prostě flirtují prostě na seznamkách nebo na Facebooku s někým jiným a vlastně když se pak ta žena třeba zeptá toho chlapa, tak on řekne, tak to jako nevinný, jako o nic nejde. Jo? Ale z jeho pohledu o nic nejde. Jo? Ale jí to vadí, to zná, ona by měla říct, ale mě to bolí, mě prostě, já jsem kvůli tomu nešťastná, pak jsem naštvaná, nespím, v práci prostě jsem pak unavená, vyčerpaná, nejde mi v práce, vyhodí mě z práce, prostě budu zlá na děti, takže to odnese ten náš vztah. Jo, no to prostě všechno má takovou cestičku a vyústí to potom v problém, který vlastně podkope ten vztah jako celek. Jo, takže je strašně důležité o všem mluvit. Hele, tohle to mi už vadí, jo, tohle to už nedělej. Jo, a je naprosto přirozené, že ti lidé se hned najdou. Jako, jo, je stejně jako když si vsadíte sportku, tak hned nevyhrajete první. Jo. Prostě takže ti lidé, těch lidí na světě 7 miliard nebo 8 miliard, no tak než se potkají dva lidé, kteří si opravdu vyhovují, jo, aby prostě se pochopili vzájemně, porozuměli si, jo, tak to taky chviličku trvá, takže ty rozchody jsou prostě jakoby, není možné, aby se prostě potkali rovnou dva lidé a prostě padli si kolem krku a byl to dokonalý pár, to bylo obrovské štěstí. Dneska ale zase má člověk poměrně dost příležitostí, jo, protože vlastně svět je hodně otevřený, nebyla tady desetiletý válka, že vlastně jako nejhezčí době, jo. Co znamená, že těch nabídek je spousta. Nejsme přehlceni vlastně i těma nabídkama těch lidí. Jo? To, jak jste říkal, zmiňoval, máme tady jako sociální sítě, ty Tindry, tak swipeujeme podle toho, kdo se nám líbí, kdo ne. Že vlastně můžeme jako z něčeho vybírat. Nejsme ale pak už moc zmrsený, že třeba máme někoho, s kým by to fungovalo, ale my si říkáme, co kdyby někde vedle byl někdo lepší. Jo? No, ale to zase je to dobře. Jo? Já věřím, že prostě svět spěje, ačko to vypadá, všichni mluví o tom, že spěje ke katastrofě a tak. Svět prostě jde neustále kupředu. Jo? To znamená, že neustále lidi víc a víc jsou pohodlnější, což ve výsledku jim komplikuje život. Jo, protože jestliže budou lidi prostě jezdit autama prostě a mít všechno pod nosem, tak budou mít problém se zdravím, nebudou se hejbat a tak dále a budou muset zase začít jakoby znovu nějaký překážka, je to vlastně překážka ta pohodlnost. Jo? Takže stejně je to vlastně v tom vztahu, že samozřejmě, že je snadný dneska se seznámit, jo? Ale právě proto je to takový jakoby volný trh, jo? Je to konkurenční boj, jo? To znamená, člověk si musí neustále uvědomovat, je tady někdo další a naopak vždycky vlastně ti potenciální noví partneři mají obrovskou výhodu proti vám, jo, že jsou noví, neokoukaní, jo, a vy musíte neustále něco vymýšlet a ty vztahy samozřejmě se rozpadají, protože jakoby je mnohem těžší dneska ten vztah udržet. Jo, ale tím spíš vyniknou ty páry, které jsou schopné spolu komunikovat, jo, prostě jakoby ti machři těch dlouhodobých vztahů v tu chvíli vyniknou. Jo, takže vždycky, když je někde nějaká pohodlnost, jo, nějaká možnost pohodlnosti, tak prostě současně vedle toho vyniknou prostě nějací titáni, kteří prostě jakoby dokážou právě v té pohodlné době vyhrát, jo, jakoby jít si za svým a prostě být obdivovaný, jo, v podstatě. Mm-hmm. Takže samozřejmě, že to je jako problém, ale to je dobře. Jo. Čím víc je pohodlná doba, tak samozřejmě člověk má sklon volit spíš to pohodlí, takže se radši rozbíjejí vztahy, je hodně dneska singles a tak dále, protože to snaží samozřejmě nebudovat, vždycky snaží bořit, než tvořit. Jo, takže prostě o to víc potom vynikne člověk, který přijde a řekne, já chci opravdu budovat vztah, pojďme se o tom bavit a je mnohem těžší toho partnera najít a to je dobře. Když jsem single, mám hledat partnera? Mně přijde vlastně, jestli ta věta sama o sobě, že hledám, že vlastně jako intenzivně chci, jo? Jestli mě to vlastně nepřekáží v té cestě opravdu někoho najít. Já myslím, že jako všechno má svůj čas, jo? A musí člověk do toho dozrát, do toho bodu, kde opravdu jakoby někoho nechce jenom, jo? Chce, to je spíš jako ego, jo? Něco chci, ale spíš, že potřebuje. Jo? To znamená, je spousta lidí. Frskla začínal tím, že jsme pracovali s velice bohatými lidmi, kteří byli úspěšní jednosměrně. Jo, to znamená, že oni se orientovali jenom jedním směrem, kariéra, peníze a tak dále. Věnovali tomu veškerý svůj čas a pak se jim přitom začaly rozbíjet rodiny, rozpadat,
přicházeli o přátele a oni to přijímali, říkali si super, jako mě to nevadí, protože aspoň budu mít o to víc prostě potenciálu, energie, času na svoji práci. Jenže pak přišla krize v roce 2008 a třeba se jim zhroutil ten biznis a oni si uvědomili, že prostě se nedá sedět na židli o jedné nožce. Jo, že opravdu potřebujete to vyvážit a že když se vám přestane dařit prostě v něčem, tak potřebujete toho partnera. Ať už je to, říkám, kamarád nebo prostě partnerka nebo dítě, to je jedno. Někdo, prostě kdo vás dokáže podpořit, když se vám nedaří. Jo, kde můžete nabrat energii. Jo, takže je to svým způsobem potřeba. Jo, a samozřejmě jakoby to hledání je dáno tím, aby člověk byl schopen být ta jednička, jak jsem říkal. Jo, to znamená být opravdu plnohodnotný člověk, který nabízí ne frustraci, jo, že nepřichází s tím, že je mě prostě smutno, špatně a nedaří se mi nic a jsem nešťastný, prostě a ne, vemte si mě. Jo, to je jako chromej pejsek, jo, prostě tak to jako by málo kdo to stojí o takovýhle vztah. Jo, takže člověk potřebuje naopak prostě ukazovat, já jsem prostě, mně se daří, jsem zvládnul jsem sebepřijetí a sebejistotu a sebevědomí, znovu jsem o samotě prostě, jsem v dobrý společnosti, ale když tady bude někdo, kdo mě pomůže, tak je to takový jakoby pozitivní přístup. Jo. V okamžiku, kdy člověk je spíš jakoby negativní, říká, ježišmane, kde ten partner je, tak většinou jakoby se, to není přitažlivý. Jo. To je takový ty, jako jsou dva magnety, tak prostě ty magnety mají dva póly a když ten magnet špatně otočíte, tak spíš jako odpuzujete toho druhého, ale když vlastně jste ten, kdo nabízí v podstatě tomu člověku to tež, jo, to znamená podporu, tak ti lidé najednou zjistí, že tam je určitá potřeba vzájemná a že si můžou vzájemně vyhovět třeba v té podpoře v nějakém, nevím, v kariéře nebo prostě ve sportu nebo v čemkoliv, prostě s rodinou, jo, s dětmi a takhle. Takže tam si myslím, že se to láme. No, že prostě spousta lidí, když do toho přistupuje, já jsem hrozně dlouho sám, co teď budu dělat, tak je to prostě na těch lidech znát, jako to vždycky ten duch se projevuje na venek. No. A co ve chvíli, kdy, já nevím, je žena, která je kolem 34, jo, a už tam jí tíkají ty biologické hodiny, jo, má furt se snažit zachovávat ten klid, protože právě pak se může stávat tím špatným polem magnetu? Jo, co má dělat? Já zase říkám, že je to dobře, když ten člověk třeba dlouho na někoho čeká, protože je schopen potom toho člověka mnohem víc ocenit. Jo? Je spousta lidí, kteří si říkají, já, ježišmarja, to je špatně, že prostě jsem bez někoho dlouhou dobu, prostě bolí mě to a tak dále, nebo jsem mám špatnou zkušenost, třeba nechce se mi do nějakého vztahu. A já těm lidem vždycky říkám, jako je to dobře, prostě, že máte za sebou špatnou zkušenost, prostě někoho, kdo se k vám choval špatně, protože o to víc potom vynikne člověk, který se bude chovat dobře. Jo, takže já, když jsem byl mladý, tak jsem prostě strašně pohrdal maminkama, který měli, prostě byli sami na dítě třeba. A neuvědomil jsem si, jaký vlastně poklad v těchto těch ženských je, že oni prostě právě díky tomu, co prožili, jak dlouho čekali na chlapa, prostě, který by stál za to, tak vlastně o to víc ho pak dokázali ocenit. Jo, že prostě já jsem, a od té doby mám slabost pro ženy, které měly nějaký problém. Jo, protože vím, že to jsou lidé, kteří se s tím museli porvat, museli třeba, když tam byli ještě, já nevím, s dětma, tak prostě museli najít energie ještě pro ty děti, takže to jsou lidé, kteří jsou prostě aspoň z mého pohledu třeba zajímaví, vyhledávaní, jo, a jsou to lidé, kteří jsou schopni mi být oporou. Jestliže já se zhroutím z něčeho jenom proto, že já nevím, mám rýmičku nebo že se mi něco nepodaří v práci, tak a vedle mě bude tahle ta ženská, která přestála třeba domácí násilí, tak já vím, že ona se z toho nezhroutí. Jo, ona mě prostě podrží a je to prostě ideální partner v tu chvíli. Jo, takže já naopak jsem rád a vždycky lidem říkám, je dobře, že prostě zažíváte těžkosti, protože ty těžkosti vás učí zesilovat jako ty činky, jste silnější a budete potom většíma oporama ve vztahu. Jo. Takže to jakoby svým způsobem, samozřejmě je to nepříjemný, že třeba tíkají biologické hodiny dobře, to člověk jako neovlivní, ale myslím si, že stojí za to počkat radši na pořádný vztah, než být nějakým špatným a pak z něj neumět vystoupit.
V současné době je velkým tématem sebeláska, která vlastně s tímhletím může souviset, což znamená, já vlastně si radši počkám na to, co je opravdu pro mě pravý, než abych se měl nějakou náplast, jo, na nějakou chvíli. Jak člověk si může sám k sebe vybudovat sebelásku, když třeba od nějakého mládí ji v sobě nemá? Jo? Jak najednou, na čem vlastně má pracovat? Já si myslím, že hlavním signálem pro člověka jsou emoce. Jo? Jestliže, a to je prostě ten největší dar, který máme od přírody. Zná, jestliže děláme něco, co je prostě nám dělá špatně, tak v tom nemáme pokračovat. Máme to přehodnotit, změnit. A jestliže je nám dobře, tak je to něco, to je ta zelená barva, pokračuj v tom. Jo? Takže člověk si musí uvědomit, když mu je špatně, kde je ta příčina. Protože to, že má člověk špatné pocity, to je následek. My musíme hledat příčinu. Jo? Já když s lidma mluvím, tak samozřejmě se někdy vracíme hodně do minulosti, třeba k tomu, co vy říkáte, jo? Že je tam problém, já nevím, v rodičích, že prostě tomu člověku brali sebehodnotu, to znám, říkali ty, prostě vybíjeli se na něm komplexy, říkali ty, za nic nestojíš a ty si tohle zkazil a nikdo tě nemá rád a tak dále. A ten člověk začne vlastně sám sebe poškozovat, ne třeba fyzicky, ale psychicky a nese si to s sebou celé dětství. Jo. A musí si uvědomit, že prostě je to jedna z těch překážek, jo, kterou dostal do vínku v podstatě od těch rodičů, a jednou za to bude vděčný, jo? Protože prostě se naučí se sebou pracovat, začne si uvědomovat, že tady, že je schopen se mít rád, jo? Ono to zní jako divně sebeláska, jo? Ale je to prostě jenom schopnost sám sebe si vážit, sám sebe sledovat, uvědomit si, že sami můžeme ovlivnit to, jestli nám bude dobře, jo? Že prostě půjdeme směrem třeba svých zájmů, nebo prostě budeme poslouchat svoje sny, budeme si je plnit a najednou zjistíme, že prostě jako sami sebe máme rádi, jo? Že prostě je nám s náma, se sebou samýma dobře a že ten problém nebyl v nás, ale byl v těch rodičích, kteří prostě si na nás vybíjeli komplexy. A je to jeden ze způsobů, že ty lidé si prostě přestanou brát osobně to, co je spíš chybou těch druhých. To je strašně snadné jakoby někomu ublížit. Jo? Já říkám, že to je stejně snadné jako vzít kámen a hodit ho do moře, jo? Ale nikdy nevíte, kam až jak hluboko ten kámen propadne v tom člověku, jak dlouho zůstane a vlastně nikdy se nepodaří třeba vylovit. Jo, takže člověk si musí uvědomit, jo, to není prostě můj problém, to, že na mě jsou ty lidi zlí, nebo prostě, že rodiče byli na mě zlí. Možná, že prostě byli na ně zlí i jejich rodiče. Jo, takže je to strašně důležité, aby člověk našel cestu sám k sobě. Jo, a třeba po tom rozchodu. Jo, kdy si něco vyčítá, mohl skutečně udělat chybu sám, ale samozřejmě velice nepříjemný je to i s tím, když prostě někdo udělal někdo jiný chybu, vás podved třeba, když jste mu věřili. A tak prostě Rushe Foucault, jak říkal známý citát, prostě s tím, čeho se na nás dopustí druzí, už se nějak vyrovnáme, horší je to s tím, čeho jsme se na sobě dopustili sami. Jo, takže někdy jakoby ty chyby těch druhých jako se dají docela dobře odbourat, byl to jejich problém, ale ty naše vlastní chyby, jo, si špatně neseme. Jo, takže a potom je prostě důležité se uvědomit, ano, jsem chybující člověk, poučím se z toho a prostě budu se mít rád. Jo, prostě musím na sobě pracovat, nenarodil jsem se jako dokonalý a prostě a musím prostě se poučit a jít dál, no. Takže to je cesta. No. Díky tomu, co říkáte, já jsem si teprve teď po letech jako uvědomil význam toho vtipu od Woody Allena, že masturbace je sex s někým, koho máte opravdu rádi. Teď mi to teprve jako docvaklo, jak to opravdu myslel. Takže pro nás jako mít vztah sám k sobě znamená, já nevím, já se tam snažím najít jako nějakou definici toho být vyrovnaný, jako vědět to, kým jsme a nebrat si tolik ty vnější podněty, protože vlastně nesouvisejí s náma. Je to tak? Jo? Je to prostě být sám sebou, jo? Jakoby přijmout svůj život, jo? Uvědomit si, že to, co nám bylo dáno do vínku, ať to jsou přednosti, nedostatky, nadání nebo prostě nějaké slabosti, tak jako to jsme my. Jo, to je ten základ, se kterým můžeme pracovat. Ty nedostatky můžeme samozřejmě odstraňovat, jo, a přednosti můžeme posilovat a tímhle způsobem vlastně můžeme tvořit svůj příběh, jako svůj životní příběh a svůj růst. A proto tady jsme, jako aby jsme na sobě makali, proto nám padají před do cesty prostě překážky, které musíme překonávat. A to si myslím, že je hlavní, aby ten člověk opravdu začal na sobě makat a
A znovu říkám, je to jako v té posilovně, když se prostě odhodláte a začnete na sobě makat, tak najednou zjistíte, že to zvládnete víc a že najednou nezáleží na velikosti překážky, která stojí před vámi, ale na vaší velikosti. Jo? Jak mluvíte o překonávání těch překážek, já si říkám, jestli si to interpretuju vlastně správně, jestli vlastně překážky nejsou takový vodítka a nápovědy právě k té cestě jako sama k sobě, jo? Do toho vnitřního já, že tam objevení ty vlastní krásy. Mě to vlastně dává ty nápovědy, abych já poznával, čeho jsem schopný, čeho nejsem schopný, co se mi opravdu líbí, co ne. A když tomu budu naslouchat, tak možná, že se dostanu tam, kde chci být. Já si myslím, že hlavní nápovědou jsou pocity. Jo, prostě když nám je dobře, prostě tak jdeme tou správnou cestou. Jo, takže když jsme prostě po rozchodu, tak je to jasný, je to blbý, je to nepříjemný, prostě něco musíme změnit. Jo, nemůžeme. Spousta lidí si myslí, že když se rozejdou, tak jim chybí ten konkrétní člověk, který odešel. Třeba ten, který neměl rád, nebo prostě zradil a tak dále. Že ten jim chybí. To není pravda. Jako jim chybí člověk, který je bude mít rád. Ne, ten to byl přesně opak. Jo, takže ti lidé naopak potřebují prostě někoho, kdo je bude mít rád. Chybí jim ta láska, která vlastně, kterou oni třeba vydávali a nevracela se jim. A proto potřebují být chvíli sami, aby prostě si uvědomili, že tu lásku nemají jenom vydávat, ale prostě, že protože jinak oni jednou přijdou, ty zásoby se vyčerpají, ale že jim mají prostě taky věnovat sami sobě a prostě chvíli se starat o sebe, prostě začít, já nevím, cvičit, chodit pořádně, prostě jít do hospody nebo prostě jít na masáž a prostě dělat si dobře. Jo? Takže včetně Woodyho Allena třeba. Takže prostě hledat způsoby, jak prostě se uklidnit, zjistit, že prostě nám může být se sebou fajn a že prostě můžeme jako se zase začít usmívat, jo, a nemusíme se jenom mračit na své okolí. A ono paradoxně pak se stane to, že třeba i ten druhej to začne přehodnocovat, začne si říkat, jo, jemu je beze mě dobře, jako jo, tak prostě jako nestratil jsem něco, jo, a pak najednou může, čím víc jste v pohodě, tak tím víc vlastně zájmu kolem sebe máte, jo, protože přitahujete, jako je zákon přitažlivosti, jo, tak prostě opravdu přitahujete to dobrý, jo, protože každý vlastně chce tu vaši energii, když jí máte hodně, jo. Co pro vás osobně znamenají překážky, nezdary? Tak samozřejmě bolest, jo. Nebudu tady říkat, že ne, ale zase to je dobře, jo, že člověk opravdu potřebuje najít tu slepou cestu, kde něco se mu nepodařilo nebo něco je náročný, tak prostě jo, bolí to a člověk si musí uvědomit, že to je nějaký signál, že nemá v něčem pokračovat a že má najít cestu. A ono je strašně dobře, že na světě je prostě obojí, jo, že tady je hořkost, nebo bolest a když pak ji překonáte, když prostě si poradíte s tou činkou, jak já říkám v té metafoře, tak vlastně, že tam dorazí to sladko, jo? Že prostě čím těžší jsou ty překážky, čím těžší je cesta někam nahoru, když jdete na nějaký kopec, tak tím nakonec, když jste nahoře, tak prostě máte o to lepší pocit. Jo? Takže já si myslím, že to je princip života na téhle zemi, že je to záměr, abychom naráželi neustále na nějaké těžkosti, na nějaké překážky, ne proto, abychom cítili tu bolest, ale abychom pak zažili tu slast. Je to stejná věc, jako prostě ženy třeba na tohle to mají instinkt, že oni vědí, když jdou na porodní sál, vědí, že to prostě bude bolet, že to bude nesnesitelná bolest, ale jdou do toho s tím, že pak se narodí něco krásného, jo? Že pak budou mít radost, pak budou šťastní. Jo, a tohle prostě, myslím si, že v tomhle jsou vlastně ženské moudřejší než chlapy, že chlapy se před tou bolestí zastaví třeba a nejdou dál, jo, ale a pak jsou samozřejmě frajeři, kteří jsou prostě sportovci, špičkoví, tak ty prostě dennodenně postupují bolest pro tu vidinu toho, těší se na ten okamžik, až prostě vyhrají nějaký závod a zvednou si prostě zlatý pohár. Jo, takže prostě to si myslím, že je to podstatný. Takže já když vidím překážku, tak jo, je to bolest, ale současně se snažím těšit na tu chvíli, co když to překonám, jo, co když najdu cestu, ale nesnažím se jako zastavit, abych řekl, jako prostě tak vzdám to, jako jo, to prostě nechci. To, jako to bych v té bolesti vlastně zůstal, v té prohoře. Mně přijde, že spousta lidí, jo, já to generalizuji hodně, ale že ve chvíli, kdy je nějaký proces, oni se na ten proces těší a v tom procesu se právě objeví to, že to je mnohem těžší, že se to nedaří, tak jsou z toho vlastně zklamaný. Ale ten mindset teda by měl být takovej, že s tím počítám a že ty překážky a všechny věci, které se tam bojí, s kterými jsme nepočítali, tam jsou proto, aby to bylo mnohem lepší. Jo? No já nemám rád moc přetírání reality jako na růžovo, jo? Že no. Prostě aby člověk si řekl, nemám rád moc faleš, jo? Že člověk je
v neštěstí, něco se mu nepodaří a on se snaží jako smát, jako že, to je, že se nic neděje. Jo, já si myslím, že je dobře, když je tady jak ta krajní hořkost, opravdu ta bolest, že ten člověk se vybrečí, třeba v případě vztahu, nebo když vy zmiňujete ten projekt, že se prostě zkomplikuje, jasně, zanadávám si, půjdu do hospody, nebo prostě naštvu se, jo, třeba se zavřu na dva dny prostě doma a budu řvát, ale prostě prožiju si tuhle tu krajní jako emoci negativní, ale uvědomím si současně, že každý problém má řešení. Jo. Já jako nejsem úplně věřící člověk, ale z Bible mám rád jednu větu, kdy se říká, že Bůh nikomu nenaloží víc, větší zátěž, než unese. Jo, to znamená, ten problém má řešení. Ta zátěž, která tady je, tady není od toho, aby nás zavalila nebo oslabila, ale je to prostě problém, který máme překonat, který máme zvládnout. Takže já samozřejmě na konci té negativní emoce si začnu uvědomovat, hele, jako pojď to zkusit, pojď najít nějakou cestu, protože pak se dostaví vlastně ta samá, to samé vyklenutí zase do pozitivního směru. Jo, když prostě prohráváte v tenise prostě 0-5 na gemi a vy to dokážete otočit, tak prostě je to naprostá euforie, je to mnohem lepší, než prostě vyhrát jednoznačně nějaký zápas. Jo, takže ten mindset, jak vy říkáte, by měl být jako prostě uvědomit si, jo, je to v háji, jo, prostě tohle to se nedaří, jasně, ale prostě co se stane, pokud to zvládneme? Co se stane, pokud najdeme cestu? Jo, prostě tak čím horší to bylo, tak tím vlastně lepší potom z toho budeme mít pocity a tím větší zadosti učinění. Jo. Takže já bych tam jenom dodal tuhletu jednu maličkost. K tomu negativnímu pohledu těch lidí, tak jenom tam přidat to, co když to zvládneme. A to je takový ten první pozitivní pocit. Říká se, že z pozitivních pocitů vyvírají jenom pozitivní myšlenky, z pozitivních myšlenek vznikají jenom pozitivní činy a jenom pozitivní činy vedou k pozitivním výsledkům. Takže když člověk začne mít nějaký pozitivní pocit, tak je tam takový ten záblesk té víry nebo naděje nebo té motivace, hele, jako, a já to přece jenom zkusím to jinak třeba, nebo prostě ten projekt ukončím a vrhnu se do něčeho jiného, ale prostě jít přes tu bolest, jako ty ženský při tom porodu, tak prostě zkusit porodit prostě nějaký úspěch. Jo? Najít prostě cestu toho úspěchu. Mm-hmm. Takže nezůstávat tom, jasně je to blbý, prostě je tam bolest, ale pojďme teda k tomu uzdravení nebo k té radosti. Jo? Ale je důležitý teda, aby člověk si v tu chvíli nelhal, aby si vlastně přiznal, jak to ve skutečnosti je. No prostě když, víte, to je jakoby způsob myšlení člověka je jenom jeden. Takže když člověk si lže, jo, tak si lže ve všem. Jo, nebo když se snaží být falešnej, tak prostě jsou lidi, který když se jim nedaří, tak právě se usmívají a říkají si, jo, to je vlastně, to bude dobrý, to je v pohodě. Ale tím jenom přetírají to, že nejsou schopni přijmout tu porážku, tu dílčí porážku. A v okamžiku, když se jim třeba něco podaří nebo jsou ve chvíli štěstí, tak oni zase přetírají to štěstí a už si říkají, ježišmarja, to zase přijde něco špatného, nevydrží to dlouho. Jo, je to prostě takový permanentní pocit nebo permanentní pohyb uvnitř vlastně nějakého, nejsou schopni prostě se odrazit ke zdi, jasně, tak je to průšvih, přiznám si to, musím prostě něco změnit. Jo? A díky ty změně ten člověk je schopen prostě úplně jako obrátit to kormidlo. Jo? Pokud člověk se snaží prostě jakoby předstírat něco, tak bohužel prostě se mu to potom většinou stane i v tom pozitivním smyslu, že jako se začne bát, hele, jako ono to prostě nebude navždycky. Já jsem četl, že pro vás nejdůležitější komodita, jo, životní je čas. Jo. Jak vy si čas vykládáte? Proč je pro vás nejdůležitější? No čas je teď, že jo, to je prostě, existuje jenom jediný čas, jako člověk si samozřejmě vymyslel minulost a budoucnost, aby se nějak orientoval, ale myslím si, že tím zbytečně jakoby sám sebe trestá, jo, protože všechno, co se nám děje, tak se děje skrz teď, skrz myšlenku, jo, vlastně myšlenka je živá, jo, jakoby my teď víme, že my teď můžeme myslet na minulost, ale myslíme na tu minulost jenom proto, že teď žijeme, kdybychom nežili, aby ta minulost neexistovala, nebo ta budoucnost. Jo, to znamená, já si vážím prostě okamžiku, který je teď, protože nebude. Jo, nebude to prostě, jo, jakoby všichni prostě oba, co tady jsme, tak prostě nebudeme jednou, jo. Takže na teď je prostě šance něco dělat, něco změnit. Já prostě si myslím, že
když to se dostáváme trošku do ezoteriky, jo, ale to myslím si, že prostě opakem života pro mě není smrt, jo, protože smrt je součástí života, znakem, základním znakem života je změna, jo. Život je změna, změna je život. Smrt není nezměna, jo, protože smrt je taky změna. Člověk se rozkládá, prostě fyzické tělo, mysl, všechno, tak to je součást života, jo. Ale pro mě opakem života je spíš ne žití, ale jakoby bytí. Jo, jako je to takový stav, řekněme, duševní, jo, kdy člověk je jenom duše, jak říkají lidé, kteří prošli klinickou smrtí, tak patrně šlo o duši. Tak a to si neumím vůbec představit, to bytí, jo, které nás nastane po smrti, protože to je nezměna. Jako představte si, že byste už nikdy necítili radost, protože prostě nemáte protiklad. Potřebujete změnu, abyste k radosti cítil i bolest nebo zklamání. Jo? Neumím si představit, že bych nezažil nikdy jakoby už rozkoš, jo? Že bych neměl radost, prostě veselost, cokoliv, že bych necítil teplo, jo? Nebo tak, protože by nebyla žádná změna. Takže já jako mám strach, nebo ne strach, ale věřím, že existuje nějaké převtělování, aby člověk nahoře prostě po té smrti nezůstal dlouho, aby opravdu mohl zažívat ty změny, aby mohl zažívat ty porážky, které potom může překonávat a prostě dosahovat výher. Neumím si představit jenom nic, jako nic, prostě žádnou změnu, nic. To člověk není schopen rozeznat ani světlo, protože není tma, jo, není schopen prostě rozeznat barvy, jo, protože prostě nemá žádnou jakoby pozitivní emoci, protože není ani negativní. Jo, takže to mě třeba hrozně vadí. Takže já si snažím, vážím si toho života, jsem jakoby vděčnej, ale to má samozřejmě svoji historii. Dřív jsem si to taky neuvědomoval, ale pak, když mi bylo 21, tak mi umřela moje máma. A já jsem si uvědomil, že vlastně jak ten život je křehkej, protože jí nebylo ani 55, vlastně půl roku před důchodem zemřela, takže relativně mladá a z ničeho nic. Takže, a dneska to člověk vidí dennodenně nebo slyší, když se večer pustíte zprávy, tak prostě se dozvíte, kdo ráno vstal společně s váma a večer už jako se nedočkal to večer, malí děti prostě zemřou. Tak si uvědomuji, jak je to strašně křehký a jak ještě naštěstí teď je změna. Jo, teď můžu zažívat prohry naštěstí a překonávat je. Jo, ale okamžik, kdy prostě bude jenom nic, to jako to si neumím představit. Jako. No. Toho se bojím. Já taky. Vaše jméno je vlastně jménem historické postavy a vy vlastně jste někde říkal, že jste se poučil z jejich chyb, že ten její způsob života jako způsob života Kasanovy pro vás neznamená to, že by měl nějakou jako větší hodnotu, než to, když člověk dokáže vlastně najít nějaký dlouhodobý vztah a se trvat v něm, pokud ten vztah je šťastný. No tak Giacomo Casanova, samozřejmě on se vnímá, nebo je vnímán jako milovník a sukničkář. On to tak úplně přesně nebylo, protože on vlastně celý život z hlediska milostného byl nešťastný. Jo, protože on měl jednu velkou lásku, jmenovala se Henrietta, která byla provdána za nějakého místodržícího v Benátkách, někoho velmi mocného, a on vlastně nikdy k ní nemohl najít cestu a i když potom ten její manžel nějak zemřel nebo co, tak oni se už míjeli a vlastně nikdy nenaplnil tu jako opravdovou lásku. Jo? Vždycky to byla jenom fyzická záležitost v podstatě. A ta emoce vlastně se jako nedošla toho naplnění. Takže on prostě byl spisovatelem, jo, psal krásné knihy, prostě to je jako, on je pro mě víc spisovatel než milovník. Jo. Ale je něco strašného asi, když máte nějakou jakoby životní lásku a prostě minete se s ní a nikdy za ten život, prostě i když on žil relativně dlouho, tak vlastně se s ní nesetkáte, jo? Nebo se míjíte jako komety. Jo? To prostě to je taky utrpení, který si asi neumím představit vůbec. Jo? Takže proto jakoby můj směr je spíš, prostě jsem vděčný za to, když prostě si mě, když někomu stačím jako ke vztahu, jo? Tak jsem za to rád a vzpomenu si samozřejmě na něj, co to asi muselo být, když prostě se vám prostě, když nejste schopen najít tu cestu k tomu člověku. No. A jsem jako já jako člověk schopný se odmilovat, když
mám někde tu druhou kometu, kterou neustále míjím a nedokážu k ní najít tu cestu, ale zároveň vlastně bych chtěl i se odpojit, protože možná, že to je opravdu nereálný. Jsem toho schopnej? No, tak ten Giacomo se snažil to jako přebít tím fyzičným, jo? Že vlastně tu emoci chtěl přebít ráciem, jo? To znamená spíš jako vložit do toho ten rozum, aby to srdce oslabil, ale prostě šťastný nebyl. A prostě emoce bohužel, nebo bohužel, bohu dík, nebo já nevím, jak to říct, ale prostě emoce samozřejmě řídí člověka, jo? Je to jeho cit a je silnější než rozum. Jo? Vždycky ten rozum, vlastně člověk se rodí s plným citem, s plně aktivovaným citem, ale rozum je na nule. Ten rozum vlastně se nabývá až zkušenostmi. Jo? Je to jako nepopsaný list papíru, který se propisuje až těmi zkušenostmi. Takže ten cit je vždycky napřed. A ten rozum se ho snaží nějakým způsobem v průběhu života dohnat, aby pochopil to, co vlastně člověk cítí a proč to cítí. No, takže to, je to těžký a já si myslím, že tomu srdci bychom měli důvěřovat, jako proč zrovna cítíme tohle, proč zrovna tenhle ten člověk nás zaujal. Nevěřím prostě na náhody. Myslím si, že když prostě někoho potkáme, ke komu něco cítíme, tak ten člověk nám má něco předat, řekněme, nebo prostě je to, věřím na karmické vztahy. To znamená na to, že se nepotkáváme náhodou s lidmi a že ti lidé buď prostě nás mají něco naučit, nebo prostě nás mají změnit třeba v něčem. Ale prostě někdy je to hold spojeno i s tím, že se nepotkají ti lidé prostě těmi city. To znamená, nás ten cit přitáhne k člověku, ale on nic necítí a pro nás je to taková jakoby bolestná zkušenost, ale já věřím, že všechno, každá zkušenost je dobrá. No. Co byste poradil, nebo co byste sdělil lidem, kteří v tuhle tu chvíli si procházejí rozchodem nebo nějakou jinou špatnou životní zkušeností? Co byste jim teď řekl? Aby si představili, jaké to bude, až budou mít toho správného partnera. Jo, že je spousta lidí, kteří dokážou milovat někoho špatného, jak jste říkal, že ubližuje ten člověk, tak já bych jim vzkázal, že zkusí představit, že když dokážou takhle milovat někoho, kdo je nesprávný, tak jak asi budou milovat někoho, kdo jim opětuje ty city.